Vítejte u 20. creeprovinek. Tentokrát se podíváme na dvě vybrané modifikace, pár nadcházejících akcí a začneme nový seriál o mobech. Nejprve se ale mrkneme na novinky. Nový launcher se dočkal změny vzhledu. Nový kabátek se inspiruje vzhledem starého launcheru z doby alfa verzí. Jak se vám líbí? Přijde vám lepší než původní vzhled? Pište do komentářů. 4J Studios nyní opravuje bugy v jejich dalším updateu pro Xbox 360 edici. Ten přinese novinky představené v Minecraftu 1.2 společně s podporou texture packů. Vyjít by měl již velmi brzy. Společnost LEGO oznámila dva nové Minecraft sety, Vesnice a Nether, obsahující typické moby a struktury. Nové sety by se měly na trhu objevit již na začátku září za cenu, která nepřesáhne $35. Rádi bychom vás pozvali na další nabitou akci. Určitě dorazte do Prahy na Adweek, který bude probíhat od 8. do 11. srpna. Můžete se těšit na zajímavý program nejen od týmu Indiana a pokud jste zmeškali naší přednášku o historii vývoje Minecraftu na CraftConu, tak si Adweek prostě nemůžete nechat ujít. V rámci největšího britského herního festivalu Insomnia proběhne ke konci srpna Minecraft Expo. Již nyní na webovkách festivalu naleznete výčet jmen slavných hostů jako třeba Peepopbox, členové Yogscast, členové Headfilms a spoustu dalších. Takže pokud máte tu možnost, určitě se do Velké Británie vypravte. Prvním mnou vybraný mod je velmi známý, protože jeho tvůrce spolupracoval s Mojangem na přidání koníků do Horse Updateu. Samozřejmě mluvím o modifikaci Mo Creatures, která vám hru oživí přidáním velkého množství nových druhů mobů. Ve hře po nainstalování modifikace nenajdeme pouze mírumilovná zvířátka jako myši, jeleny či ptáky, ale i velmi nebezpečné zrůdičky jako vlkodlaky, medvědy nebo žraloky. Tento mod bych doporučil všem, kterým chybí v Minecraftu nějaké jejich oblíbené zvíře, nebo je štve, že je voda prázdná a rádi by se pomazlili se žralokem. Druhá modifikace je určena pro lidi, co by rádi ovládli svět. Přidává vám totiž do Minecraftu takovou speciální kouzelnou hůl, díky které můžete vytvářet nohsledy, plnící každý váš příkaz. Můžou pro vás například těžit, vykácet celý les nebo vás nosit. Mod rozhodně stojí za vyzkoušení, ale mě osobně by hra po chvíli s ním přestala bavit. Přeci jen bych si chtěl něco udělat i sám. Co to je vlastně prase? Jo, už vím, to jsem já. Ne, počkat, já mám vlastně mluvit o Minecraftu. No, dobře tedy. Prase je mírumilovný mob, který je pro hráče zdrojem obživy i zábavy. Na ježdění sice nejsou tak dobří jako koně, ale zase, když potom své prasátko chvilku budete hladit mečíkem, vypadne vám z něj výborné vepřové a to se vyplatí. Prasata byla historicky prvními moby plánovanými pro přidání do hry. Věděli jste, že pokud si osedláte prase přepravované ve vozíčku a nasednete na něj, neuvěřitelně zrychlíte vozíček, který dokáže zastavit pouze blok v cestě? Creepera znají všichni. Dalo by se o něm říct, že je to takový symbol Minecraftu. S prasaty má hodně společného, protože z nich vznikl. Noč totiž upravoval lehce vzhled prasete a vyšel mu z toho Creeper. Na rozdíl od nich je to ale velmi nebezpečný mob. V naprosté tichosti se k vám přiblíží, pošeptá vám něco do ucha a vyhodí vás do vzduchu. Na Creepery si musíte dávat obzvláště pozor při bouřce. Když do něj totiž uhodí blesk, nabije se a je mnohem nebezpečnější. Tak a to je pro dnešek vše. Určitě nezapomínejte sledovat indiánský Facebook, další videa na našem kanále a odebírat náš kanál. Příští díl bude opět zaměřený na komunitní tvorbu a mrkneme se na pár dalších modifikací. Tak zatím čus.